No asi jo. Takže. Check babes, back to the beach, Borka. Natáčí to? Jo. Jo? Jo, jo. Zmáč se modrý. Zmáč se modrý. No tak dobrý. Tak to start je až jakoby na odpoček tě 15. Check babes, back to the beach, workout number 93.2, division X. Tak. Jak má gripy, vole. Tak, teď tě poprosím, ty to drž. A pojď se mnou, a když jde ta džinka, zvlažíme ji a pak jen si zvědá, že co bylo, aby jsme ji i jako by nebyla. Všichni běží. Stavte si to, jak chcete teda, nebo... Neboj. Good. Jdeme u Váru. Ty veď tam nešáhnu do té boty, se bojím, vole. Mě se chodí pár prst. Evino, nebuď nervózní, vole. Co? Deset. Pět.
pojďte.